jak se vám zamlouvá váš volební plakát s futuristickým městem? Já si myslím, že ten, že ten plakát je v pohodě, že vlastně nebo, nebo, nebo to znázornění, protože jednou z věcí, a kterou chceme, aby vypadala Evropa a prosperující Evropa i prosperující Česká republika, je skutečně uchopit tu možnost, kterou nám ta řekněme, doba i ta ekonomicko-environmentální transformace přináší. A já jsem o sobě několikrát říkal, že jsem takový, a i piráti jsou trošku kyberhypíci, kdy moderní technologie a inovace vlastně přinášejí prosperitu a zdraví. Takže to futuristické město vidíte, že na podkladu má hodně, hodně té zeleně. Nahoře lítají pravděpodobně nějaké komunikační družice a mezi tím se pojíbují ty lidé. A ono to tak trochu vlastně vyjadřuje i ten spin, který ta Evropa chytá. Jestli chceme být skutečně konkurenceschopní v porovnání s Amerikou, s Činou, nebo být dobrými partnery třeba demokratických zemí, tak teď je čas na inovace. Do Evropy skrze různé prostředky Národní pán obnohy. proudí obrovské množství peněz do členských zemí. A pro mě je důležité, a to bylo v tom tweetu, aby se zase nerozkradli, nepoužívali se na linky na toustový chleba, ale aby jsme tu transformaci konečně dotáhli. Tak je to naše vize a já si myslím, vy jste řekla, podívejme se do budoucnosti, tak já bych chtěla, aby byla svobodná, zdravá, digitální, zelená a prostě konkurenceschopná. Vy jste to popsal Docela přesně, ještě doplním, že umělá inteligence dodala tohoto. Průhledné a zářivé struktury v dálce představují transparentní a spravedlivý systém zprávy veřejných prostředků. Super. Pojďme dál.